si zahrajeme standoff s mojím bráchou. Čau. Nevím, jestli jsi toho slyšel, protože on je plný píču znám mimo. Dobré, takže jdeme hrát. Jdeme ho pozvat. Invite. Okay. No přímý to dělej. Dobré, už tam je. Jdeme si zahrát Team Death. Ne, jdeme si hrát Team Deathmatch. Oh. OK, tak 2v2. OK. Jdeme 3, 2, 1. Let's go. Come on, man. Come on. Já si myslím, že jsem dala něco konečně na stupňu. No, ale furt nevím. Super. Tak, už nám to našlo hru. Je to tady pořád dá? 8, 9, 10, no, 9. Už ti to našlo hru? No, OK, ještě ne. Ale to stejně nezačne bez toho, aby jsme... Aha, my nemůžeme hrát spolu brosky. Protože oni jsou v teroristech a jeden je v counterteroristech. Dobré, já jdu do counterteroristu. Ty běž do teroristu, tak si zahrajeme aspoň proti sobě, no. Oh shit. Hra úplně hovno. Já jsem úplně, že worst, broska. To je úplná konina. We do not talk. We do not talk in this bit. Let's go! Got ass, man! Fucking hell, yeah, boy! We got that shit! Come on! Oh shit. Gang. Oh shit! A grenade? Yes, sir! Yes, sir, man. Get out. Get out of that bit. Knife fight. Let's go, man. We got it. Come on. Go. Oh shit, got me flashed, man. God damn. Ale kámo, to nejde. Koukejte, jak mu dám šitem. Dostanu úplně hlavičku. Oh shit, spíš já jsem dostal hlavičku, no. Tak to je takový, jakoby je to skybrin. Ty vole, tak ten dostal že bomby na hlavu, ty vole. Spíš já jsem dostal bomby na hlavu. Ty vole, vy se tak nějak, jakože docela hodně lagujete, no, jako neříkám nic. Ale já se taky laguju docela hodně. Oh shit, man. This shit's fucking insane. Nah. Shit's fucking insane. OK, já se nemůžu hýbat, vole. Dobré, můžu. Okay. Jsi tam vzadu? Okay, you got out! Fucking nigger, let's go! Niggers, let's go, man. No, please. Brzo, musíš chybět zbraň, tak to je super. za N.
lidi? Kámo, jaký mám aim? Já jsem úplně worst. To je úplně v prdeli. Kámo. Já nemám aim, kámo. Já nemám aim. Co to je? Prdeli. Pojďme. Prdele. Kurňa. Mám nejvíce killů. Sakra. Mám nejvíce killů. Nemáš nic. Nemáš nic, brosky. Nouskou. Ne, to je Jando. Mám něco sám. Shit. Let's go, dal jsem mu najít. Niggers. Fucking dick. Hele, on se do mě živnou typek. Mohl, no. No, mohl, no. Co tu je? To byl nejít, kámo, tak to bylo insane. Let's go, jeden. Tak to je easy, to bylo easy, lidi, to bylo easy. To bylo, že nejvíc easy, easy. Oh shit. Jdu, ne? Oh fuck. Mě zabil? Jo. Já mě zabil. On mě zabil, Davidus. Ty vole. Ty vole. Jaj, kámo. Já si dal oba dva killy. Oni chcípnou, uvidíte to, kámo, hned. Tady mám zbraň a to mě dostanu na ty. Viděli jste to, ty vole? To nesmíš říkat. We won this bitch. Okay, man. To jsem prostě lepší, no. Jo, 16 kg jsem měl, brosky. Já jsem prostě best, kamo. Jsem prostě best. Ty vole, co dostaneme za odměny? Plus 8 coinů? Ježiš, tak to je úplná shit. Shit, to je úplný shit. To je úplný shit. To je úplný shit. Ne. No, nevím, no. Nejdeme hrát lib, já to exitnu. A tady to asi ukončíme, no. Tohle by bylo asi moje první video z hry Standoff. Tak čuga buga, uvidíme se u dalšího videa. Čus.